No, můžeš. He, už teď kon, nebo ještě mám, jo? Už teď, počkej, tak. Dámy a pánové, 100 zvířat 16. března v Lucerna Music Baru. Kompletní sestava, včetně našich voňavých vokalistek. Těšíme se na vás. Ministerstvo mýho nitra. Ano, tohle album pokříme. Bylo to dobrý, nebo jsem byl blbej? Já nevím. No, vem to ještě jednou radši. No, ne, já už fakt to nedám. Děkuji ti, no, čau, dobrý.